Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a možná si někteří z vás teďka říkají: Konvi, co má tohle znamenat? 3 videa denně? To je jak za starých časů! No ano, je to docela překvapení, že jo? I pro mě to je překvapení. Původně tohleto video, který teďka sledujete, nemělo být o tom, o čem nakonec bude, ale měli jsme odstartovat společně minisérii z ocelových lovců. Přestože ocelový lovci už skončili, tak ano, mám pro vás připravenou celou kompletní minisérii ocelových lovců. Fakt poslední dobou velice aktivně ho se natáčím, takže videa budou rozhodně přibývat, máte se na co těšit. Ovšem, dneska se budeme věnovat něčemu trošku jinému. Samozřejmě víme, že klanová kampaň probíhá, však taky, že jo, budou videa, ve kterých se jich budeme věnovat naplno. Ovšem, je tu ještě jedna důležitá akce, která se na World of Tanks bude dít a na to se rozhodně společně musíme taky podívat. Protože to není jen tak obyčejná akce. Vrací se totiž aukční kladívko v nejhorší možný čas, kdy jenom mohlo přijít. Pojďme tedy společně na hlavní stránky a přečteme si o tom trošku více informací a podíváme se, o co půjde a zda bychom už teďka mohli tak nějak typovat, jaký tanky by se asi tak mohly v aukčním kladívku objevit. Takže hurá, na hlavní stránky, no a zároveň, ano, tohle video bude velice nostalgické opět. Pamatujete na informačky? No, jo, tak jo, pojďme tedy na hlavní stránky. Přesunuli jsme se společně přímo na hlavní stránky World of Tanks, kde jdeme akci pod názvem Švihněte kladivem, aukce se vrací. Ano, nedávno jsme tady měli, že jo, skládání Leona, kterýho jsem mimochodem získal do garáže, vím, že jste se mě někteří na něj ptali, ano, získal jsem ho do garáže, bohužel teda bez čísla, ale získal. A hnedka jenom pár dní na to, tady máme aukční kladívko opět. A ještě k tomu ve chvíli, kdy probíhají klanové války. Klanové války, které z hráčů vytahají strašně moc kreditů vždycky. A jsou strašně nároční na to, aby to hráč uplatil. A do toho ještě tohleto, ještě potom, co předtím byl Leon, no to je šílený, kolik těch akcí najednou tam prostě naskákalo. Co bude dál? Karavana? Možná bych se ani nedivil, ale dobře, já jsem rád za tyhle ty speciální akce a obzvláště aukce Švihněte kladivem. Protože samozřejmě to je akce, při které vždycky může získat nějaký speciální tanky. Takže a navíc vlastně ten čas, ve který to je, vlastně není zase tak špatný v tom, že třeba někdo jakoby ví, že nezíská v klanové kampani tanky, třeba prostě já nevím, nehraje to ani, ale tak to má takovouhle akci, při které může získat zase jiný velice speciální stroje, takže jo? Určitým způsobem jako tohleto je velice zajímavý. A je i zajímavý to načasování, ačkoliv samozřejmě jakožto hráč, který se účastní klanových válek, tak to jako úplně nevítám, úplně s otevřenou náručí, ale jsem rád za tuhle akci, takže jo, mám z toho takový smíšený pocity trošku. Pojďme si přečíst teda, o čem to bude, ačkoliv pokud jsme stihli minulý aukční kladívko, což jo, my jsme společně dražili vlastně některé ty věci i, mám pocit, že o některých jsem i natáčel videa, nejsem si teďka jistý. Každopádně tentokrát o každý té aukci bude i speciální video, takže máte se na co těšit. A navíc tohleto aukční kladívko má zase svoje výhody i proti třeba tomu černému trhu, který býval dřív, protože že jo, černý trh tam, jakoby ty nabídky jsou někde vyprodaný hnedka, takže jakoby třeba, když já bych chtěl o tom natočit video, tak často, když jsem natáčel video o černém trhu, tak jsem natáčel už o nějaký nabídce, která skončila. Zatímco tady v případě aukcí vlastně vždycky můžu natočit o něčem, co je aktuální a můžeme i společně o takových videí se radit o tom, kolik by bylo ideální přihodit a můžete vždycky i video do komentářů napsat, kolik potom přihodíte na ten určitý tank. Samozřejmě ale aukce ještě nezačaly, takže pojďme konečně na to, co nám tady k tomu napsali. Takže, velitelé, aukce se vrací s 5 výjimečnými položkami ke dražbě. Každá položka bude dostupná pouze po dobu jednoho dne, a to od 15. do 19. února. Takže ano, už zítra to začíná. Určitě si je nenechte ujít. Každá položka obsahuje výkonné vozidlo vysoké úrovně s jedinečnou hratelností a velkou sběratelskou hodnotou. Můžete se těšit jak na zbrusu nové tanky, tak i na klasiky. Přičemž některé z nich přijedou upředeny mýty a legendami z celého světa. Už jenom tenhle ten popisek je velice zajímavý, protože tedy je řeč o tom, že to budou vyšší týry, což je podle mě celkem zajímavý. A hnedka takový jeden můj tip, který mi napadl opravdu okamžitě, když jsem tady to přečetl, je třeba právě ten objekt, který byl na Vánoce, takový ten, jako který byl, že jo, v tom herním automatu. Tak já si myslím, že se objeví v jedné z těch aukcích, jako jo. Je to takový můj tip, uvidíme, jestli se trefím. Samozřejmě spousty hráčů už zkouší všude možně typovat, co by tam mohlo být. Bude tam VTOvko, budou tam nějaký jiný speciální stroje. No tak jako ten popisek, že můžete se těšit jak na zbrusu nové tanky, takže něco úplně novýho, tak i na klasiky, to znamená něco, co už bylo, přičemž některé z nich přijedou opředeny mýty a legendami z celého světa. To naznačuje na něco fakt epického, fakt legendárního,
Teoreticky by to mohlo být VTFko, víte, jak moc si ho přeju, ale pochybuju, pochybuju. Ovšem docela taky zajímavý bude to, že asi teda tam budou i nějaký desítky, tomu bych dával velkou šanci, že tam nějaký desítky budou. A zároveň je ta klanová kampaň, takže co když tam bude nějaká dobrá desítka, která zároveň bude použitelná na klanové kampani? No vlastně bych se vůbec nedivil tomu, kdyby tam nějaká taková byla, jestliže VGčko to chce až takhle drtit prostě až opravdu na kost, s tím, že jo, prostě tyhle ty akce jedna za druhou a teď může trávat ty kredity a další věci, tak bych se vůbec nedivil tomu, kdyby tam byla nějaká desítka, která by byla použitelná na klanových válkách. Takže to máme tady k tomu. Nabídky v těch aukcích budou přijímány od 10 do 23.00. Samozřejmě tedy jo, pokusím se každý den natočit o té aukci, řekneme si i něco o ní a řekneme si, kolik přihodím na ten tank, pokud tam bude nějaký tank, který ještě nemám, s tím, že, jakoby, že tam teda určitě nějaký tanky, které nemám, budou, že jo, uvidíme, ale kolik jich bude. Všechny položky budou dostupné v otevřené aukci. Tohle je naprosto výborná věc, protože pokud jste už viděli nějaké moje předešlé videa, kde jsme se věnovali jakýmkoliv aukcím, tak vždycky tam je nějaký speciální stroj, který strašně moc chci a bojím se, že o něj přijdu a tak tam vždycky hodím strašně moc. Ovšem, tím, že to budou otevřené aukce, tak to znamená, že vlastně uvidíme, kolik přihodil ten hráč, který je někde uprostřed s tím přihazováním, takže to je super a nebudu moc teda žádný tank nijak extrémně přeplatit. Je tady napsáno, že to tedy znamená, že u položky, která bude v daný moment aktivní, se hráčům zobrazí počet učiněných nabídek a jakmile počet nabídek převýší počet dostupných předmětů, tak je konkurenční nabídka. Každá aukční položka bude mít přirozenou jednu herní měnu. Zlaťáky, kredity nebo volné zkušenosti, v níž půjde nabídku učinit. Je velice dobrý, že tam nebude nic za bony. Jo, budou to buď goldy, kredity nebo volné zkušenosti, takže co se týče těch volných zkušeností je to docela drsný, protože třeba na toho Leona padlo strašně moc, takže jo, tohle to je fakt brutalitka trošku. Opravdu, možná VGčko to trošku moc zdrtí, tohle to. Asi by to nevadilo, kdyby byly tyhle ty aukce, ale třeba nebyl ten Leon před tím, že jo, nedávno. Nevím, ale dobře, takže tolik teda tady ty informace. Velice příjemně mě překvapilo, že to budou otevřené aukce, jsem fakt spokojený a taky jsem rád, že to nebude za bony. Protože bony hráči bohužel potřebovat při klanové kampani, ať už na to, aby si vyzvedli nějaký ten tank, když vyhrajou, nebo na to, aby šli do aukce, pokud se neumístí. Takže jo, kdyby to tady bylo za bony, to by bylo opravdu až už jako přehnaný. Už tak si myslím, že to je dost na hraně teda, jo, ale dobře. Tak, přístup do aukce. Samozřejmě do aukce se dostaneme velice jednoduše. Do aukce vstoupíte přes speciální stránku v herním obchodě. Určitě se do ní v průběhu jejího trvání aspoň jednou denně podívejte. No, samozřejmě to by bylo velice rozumný, protože kdo ví, jaký zajímavý a speciální stroje tam budou. Určitě už jste někde na YouTube viděli někde nějaký zaručený list. Tohle tam určitě bude, tamhle to tam bude a možná by tam mohlo být tohle. No, radil bych vám k tomu jenom jediný a to je prostě počkat si na to, až se to tam opravdu objeví, protože pravidelně, když jsou takovýhle akce, kde může být nějaký tank, tak se objeví x různých seznamů, že tohle tam určitě bude, pak to tam reálně není a vy třeba čekáte, až se tam objeví a ono se tam neobjeví a projdou vám všechny ostatní nabídky, takže jako samozřejmě můžeme typovat, co tam bude, i já jako mám nějaký typy, které by tam mohly být, typuju, že by tam mohla být ta devítka z Vánoc. Dávalo by mi to smysl, protože ta devítka o Vánocích získávala fakt divně, takže by mi dávalo velký smysl, kdyby tam teďka byla. A jestli tam bude VTOvko, těžko říct, protože když tady máme napsáno, že některé tanky přijedou opředeny mýty a legendami z celého světa, VTOvko je opředeno legendami, ale může to odkazovat prostě i jenom na nějaký tank se speciálním 3D stylem, který bude nějaký epický, jako byla třeba Pekingská opera, že jo, minule, takže ta vlastně taky byla v aukčním kladívku. Takže bych se nedivil, kdyby to bylo i něco takového jenom prostě s 3D stylem. Buď nějaký fakt super překvapení, anebo něco s 3D stylem. Jedno z toho. Takže to bychom měli tady. Mechaniky aukce. Jakmile se dostanete na obrazovku aukce, můžete na vybranou položku přihodit tolik, kolik jste ochotní zaplatit. Tato částka bude automaticky stržena z vašeho účtu. Pokud je cena položky uvedena ve zlatácích, není možné ji uhradit kredity ani volnými zkušenosti a naopak. To je velký rozdíl vlastně mezi aukčním kladívkem a třeba právě tou dílnou, která byla minule, takovou tou jakoby nebo montovna, nebo jak se to jmenuje, tyjo, ani nevím teďka, prostě takový to, jak jsme skládali toho Leona, že jo, a předtím objekt 780, tak vlastně tam, že jo, můžete vybírat ze všech různých věcí, tady ne, tady prostě ta aukce je za jednu herní měnu a hotovo prostě, jo. Nemůžete třeba, že jo, přihodit tam prostě goldy, když je to za kredity, jo, ale jako teoreticky, že jo, VGčko by nám mohlo taky jako lehce naznačit, že hele, jako sice nemůžete přihodit na nějakou aukci s volnýma zkušenostma jako zlaťáky, ale můžete za zlaťáky konvertovat, že jo? Jo, na to VGčko asi tak trošku míří, že jo. Pak tu máme, že pokud se rozhodnete svou nabídku změnit nebo zrušit, můžete to udělat, dokud je dražená položka aktivní. Poté již nebude možné nabídky měnit nebo rušit a žádné nové nabídky nebudou přijímány. Zrušíte-li nabídku, utracené množství zlaťáků, kreditů či volných zkušeností bude připsáno zpět na váš účet.
účet. Neúspěšné nabídky budou vráceny a položky budou výhercům aukce připsány do 4 hodin od ukončení přijímání nových nabídek. Většinou to bývá kratší doba než 4 hodiny, ale dobře. Tady je potřeba zmínit, opravdu jako zdůraznit to i. Často z nějakého neznámého důvodu, pro mě teda neznámého důvodu, si lidi myslej, že když hodí něco do aukce a nevyjde jim to, tak se jim to nevrátí ty goldy, jo? Že třeba, já nevím, budete potřebovat tam hodit 20 tisíc, vyhodíte 15 tisíc, nevyjde vám to teda, ten tank nezískáte a spousta lidí si myslí, že se jim ty goldy nevrátí. Nechápu proč, logicky ty goldy se vám vrátí, pokud jste v aukci neuspěli, tak se goldy vrátí. Goldy se nevrátí jenom pokud jste uspěli, v tom případě se vám vrátí místo těch goldů nějaký nový zajímavý tančík. Dál tu máme, že počet vítězných hráčů bude záviset na množství dostupných předmětů. Pokud nejnižší vítěznou nabídku učiní více hráčů a počet těchto hráčů bude vyšší než množství dostupných předmětů, předměty získají hráči, kteří nabídku učinili jako první. Tedy pokud u položky v aukci učiní 700 účastníků stejnou nejnižší vítěznou nabídku a k dispozici bude pouze 500 předmětů, nabídku vyhraje 500 nabídek, které byly učiněny jako první. Tohle je něco, co by se tam mohlo stát. Jenom kdyby jako tím, že to budou ty otevřené aukce, by tam všichni házeli prostě tu konkurenční nabídku. Jinak mě nenapadá, jako, že by se tohle reálně stalo, ale je asi dobrý na to i upozornit. Tak, dále to napsalo, že tentokrát budou všechny položky dostupné v otevřené aukci. To znamená, že kromě informací o obsahu položky, počtu dostupných předmětů, minimální nabídce a lhůtě pro přijímání nových nabídek uvidí hráči i počet již učiněných nabídek, to je důležitý, a poté, co počet nabídek přesáhne počet dostupných předmětů, také konkurenční nabídku. Tedy medián. Jsem rád, že to opravdu hodně vylepšili v tomhle tom, jako velký like. Pak to je, že vítězové získají své zboží, ostatním účastníkům aukce budou zdroje za učiněné nabídky v plné výši vráceny, jo? Opět i já to zdůrazňuji a připomínám. Za šesté vozidla vyhraná v aukci jsou nevratná. Držte oči a své herní pokladnice otevřené a nepromeškejte svou šanci získat velmi vzácná a hodnotná vozidla velitelé. No jsem hodně zvědav, co tam bude za tanky, tohle je akce, švihněte kladivem, aukce se vrací. A bude to hodně zajímavý, určitě to bude hodně zajímavý, zítra už by to mělo začít, takže připravte se, snad o tom teda stihnu natočit nějaký video, nějak rozumně včas, ale samozřejmě, že do toho všeho ještě je ta klanová kampaň. No, mám toho teďka docela dost, ale snad to nějak všechno stihnu, hold si trošku připomenu ty starý časy, kdy opravdu byly 3 videa denně pravidlem a ne výjimkou. Tak, pojďme tedy zpátky do garáže, vrátit se k naší KV5 a pomalu se u tohoto videa rozloučit. Vrátili jsme se zpátky do garáže k mojí KV5 a teďka mi tak jako napadlo, že opravdu úplně jako dno by bylo, kdyby v těch aukcích byl chieftain, jako jo, když zároveň probíhá klanová kampaň. Doufám, že se to nestane, ale bylo by to fakt šílený, to jako opravdu to by to VGčko posunulo ještě na nový level. Každopádně ale na tyhle ty aukce se hodně těším, doufám, že si přijám nějaký zajímavý speciální stroj do mojí garáže. Byl bych opravdu rád, kdyby se to povedlo. A samozřejmě na ty aukce se společně podíváme s tím, že pokud tam budou nějaký speciální tanky, tak si je nechci nechat utíct. A v případě otevřených aukcí by se snad nemělo nic pokazit. Ještě bych vám dal jeden takový tip, který asi budu ale připomínat i u dalšího videa, kdy prostě už se koukneme na tu první aukci, že jako když už budete přihazovat nějakou částku na nějaký tank, tak právě proto, abyste se vyhnuli tomu, že třeba zařadíte tam stejnou částku jako X prostě dalších hráčů a třeba budete na tom posledním místě, co získává, tak nedávejte jakoby celý hodnoty, to znamená nedávejte třeba 5000 goldů, ale dejte třeba 5000 goldů 30, 31, jo? Nebo něco takového prostě. Nějaký drobný k tomu vždycky je to výhodnější. No ode mě to prozatím je všechno a doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přát k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Opravdu velké díky všem členům, obzvláště sponzorům. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího videjka, třeba u videjka o první aukci. Zatím se mějte a zatím čau!